tady jsou moje dvě kamarádky, Lízinka a Blízinka. No takže ahoj vám všem, tady je zase Myšpule, já jsem tu s dalším videem. Jinak tohle je další video od zakázané youtuberky Myšpule a je to z Chvalče a z okolí. Jo, ale je to. A za chvilku to bude. Tak takhle se vytáčejí palačinky a lámy Myšpule. Kdybyste. Ale nic. Tady napadají hrozný kravidla. Samozřejmě jsem pořád tady u toho kamaráda na tom baráčku, kde teď bydlím a opravuju ho. Protože se nám ty dny zkracujou a noci prodlužujou, tak samozřejmě času ubývá. Na to natáčení těch videí je vždycky jenom pár hodin a já zrovna nejsem jako rád vytáčet. Tady se můžu sdílej ten životní prostor. Jo, holky. Co mi dejš? Dejš mi něco říct? Pojď. Co mi dejš říct? Co mi dejš říct? Co ty? Neboj se, pojď sem. Pojď, pojď sem ke mně, pojď, neboj. Sem, pojď. No pojď, neboj. Pojď sem. No. No čau. Spíš si ráda ráno přispím a večer chodím pozdě spát, takže mě se ty dny zkracují ještě mnohem víc než jako jiným lidem, no. Tak snad budu stíhat natáčet i nějaký videa i za těch krátkých dní, tak tohle je další z nich, protože samozřejmě ta situace společenská okolo nás citelně je ustále hustě a myslím si, že bychom se měli tak nějak udržovat vzájemně v nějaké naději, nebo aspoň nebo očkovaní lidi, kteří zatím se nestali teda dálkově ovládanými bioroboty, tak bychom měli držet nějakým způsobem při sobě a dodávat si trošičku optimismu a naděje do těch věcí, co nás čekají, které budou úplně ne asi tak zrovna dvakrát tak pěkný, nebo zrovna dvakrát moc pěkný. Protože samozřejmě to je ta primární snaha těch nelidských psychopatů ovládající naši nádhernou planetu, aby jsme měli strach a aby jsme prostě si ty životy nemohli užít tak, jak my chceme, ale aby jsme makali na ně, že jo, a užívali si to pokud možno co nejméně. No takže na nás opět chystají spoustu nepěkných věcí, asi nás čeká docela krutá zima. Vzhledem k další operaci pod falešnou vlajkou, nebo já se aspoň domnívám, že je to operace pod falešnou vlajkou a to je to údajné vyhození plynovodu Nord Stream do vzduchu, který samozřejmě, jestli se to opravdu stalo, což není tak úplně jistý, si myslím. Myslím si, že je klidně dost dobře možný, že je to celý jako fake. A že je to celý jenom jako na hraní, že to vůbec ve skutečnosti nevybouchlo. Ale jestli to fakt vybouchlo, tak samozřejmě to vybouchlo v režii jaksi Spojených států, že nikoliv nikoho jiného. Protože Rusové si těžko sami sobě zničejí svůj plynovod, pomocí kterého můžou jako nějakým způsobem ovlivňovat tu geopolitickou situaci. A navíc proč by to dělali, že to je prostě nesmysl, takže házet to na Putina je sice pěkný pokus, ale poměrně chabej, to snad i naprostý idiot musí chápat, že je to nesmysl, že jo. No Němci, ty si to sami do vzduchu nevyhodili, že jo, to by jakoby spáchali sebevraždu ekonomickou, takže tam si myslím, že taky to nebylo. Žádný jiný národ v Evropě na tom podle mě zájem nemá. Tudíž jako jestli se to stalo, tak si to vyhodili sami, tak to vyhodili do vzduchu ty Američani, že na schvál. A to jenom z toho důvodu, aby zkrátka mohli ovládnout tu Evropu, protože si myslím, a myslím si, že si to myslím oprávněně, že celá ta situace, v jaký se teď nacházíme, je hlavně z toho důvodu, že je to jakýsi boj, nebo vypadá to, nebo působí to na mě tak, že by to mohl být boj vlastně mezi Spojenými státy a Ruskem právě o vliv na Evropu.
protože víme, jaký psychopati vládnou. Jako žádná prdel, jo. Já si pozorním tohle šekání dřeva. To je jako žádná prdel. A i když se to nakonec vždycky jako podaří, tak je to moc dost naváhavá. Taková jako nevděčná. No a já si jdu udělat jídlo. Dělám si palačinky a v tom vás zase vezmu dovnitř. Zase jsem tady s tím trošičku hnul, tak už je to takový víc uspořádaný tady doma. Takže takhle si tu vydetím. No, takhle jsem si to tu jako zařídila. Restauruji postupně ten starý nábytek a tak všechno možný. Takhle jsem si postavila kuchyň, ve který si právě teď klohňám ty palačinky, respektive těsto na palačinky. A udělám si nebo omeletu. Tak mám tam palačinka, mám to spíš omeletu. Udělám si omeletu z hrdlička. Já jsem se vybral administrativě. A co jako je to za nelidský stvůry, který se snaží jako jednak vobočkovat celý svět tou vražednou sračkou, že druhak. No prostě ty jejich falešní operace, že od 11. září 2001 až do teď a všechny ty takzvané boje proti teroristům a nesmysly a kraviny, tak jsou to všechno jenom vlastně, tak je to všechno boje jakoby těch bohatých, ultrabohatých vládců v uvozovkách tohoto světa. Oni přitom žádní vládci nejsou, že oni se jenom do těch do role těch vládců jako sami sebe pasujou. Proti nám obyčejným lidem. Vůbec to není vlastně válka nějakých států proti sobě, jako že by to byla válka Ameriky proti Rusku a takhle. Jak jsem už spoustukrát říkala, tak oni už jsou na tom všem vlastně dávno spolu dohodnutý a domluvený. A to je všechno jenom, to, co se děje, všechno jenom jako na oko a jenom zdánlivě, že aby to vypadalo tak jako, že prostě se něco je, nebo něco nepěkného děje, ale přitom jediné, co se děje, je to, že tyhle lidi bojují proti nám obyčejným lidem, kteří se snaží zkrátka za každou cenu zotročit a vmanipulovat do toho svého nelidského nebo doslova protilidského NVO, že jo, nového světového řádu. A ačkoliv se nás pořád snaží hlavně mainstreamová média úpenlivě přesvědčit o tom, že je to pouze konspirace, tak vás upozorňuji na to, že to žádná konspirace není, ale je to krutá realita, ve který žijeme. Bohužel. A že bude pořád hůř, protože ty tlaky budou pochopitelně neustále sílit a sílit. Až zesílí tak, že se jim to povede, pakliže teda se tomu normální lidi nepostaví na odpor. No dobrý je, že se spousta lidí začíná probouzet, že už to jakoby stále víc a víc lidem začíná být jasný a i těm, kteří to donedávna brali fakt jenom jako ryzí konspiraci, tak už mnozí z nich začínají chápat, že to fakt až taková konspirace není a že se to opravdu děje. No tak já pevně doufám, že to brzo dojde i tomu zbytku a začne se něco dít, protože jinak to bude ustát velmi špatně. No a vlastně to všechno jsou důvody, proč jsem se rozhodla zašít se tady v Podkrkonoší nebo v Předkrkonoší, protože zkrátka a dobře jsem tu v jakémsi dobrovolném sociálním exilu, který má mnoho důvodů, jednak si myslím, že je tady mnohem větší šance to ustát a přežít, kdyby došlo na nějaký ten horký konflikt a druhak mě zkrátka není moc dobře ani jakoby v tom běžném styku s těma zaočkovanýma a zabodanýma lidma, jo. Protože samozřejmě už se profláklo a já jsem si toho sama všimla, že zkrátka ty zabudanci okolo sebe šíří nejspíš ty spike proteiny nebo čertí, co to je, to nevím, ale každopádně, když jste s těma lidma jako v úzkém kontaktu, obzvláště s těma, co mají těsně jakoby po té vakcinaci v vozovkách, přitom to žádná vakcinace není, že to je normální jako vakcinační donocí a nic jiného to není, tak
se vám můžou okamžitě objevit mnohé zdravotní problémy. Překvapivě mnohem víc se to objevuje jako u holek než u kuků, což nevím úplně tak přesně, čím to je, ale je to tak. Jo, to znamená od různých vyrážek, pásových oparů, červených divných fleků, až po to, že vám zkrátka špatně. Takže já vždycky, když jedu do toho města, nebo když jsem někde jakoby poblíž dalších lidí, tak samozřejmě vy nevíte, kdo z nich je očkovaný, kdo ne, že jo? Ale všimla jsem si, že i mě jako není moc dobře, když jsem takhle někde prostě ve městě delší dobu. No tak to je všechno, to jsou všechno důvody, proč jsem se radši rozhodla teda zmizet sem na tu vesnici a bejt tady. Ačkoliv je tady minimálně pracovní příležitostí, ačkoliv je to, ten život je tady opravdu těžký a složitý, ale furt je takovej jakoby zdravější a takovej jako ličtější, takže já radši budu chudá nebo chudší tady na vesnici, než bohatší v nějakém městě, kde navíc nevím jako. Stejně jako je škoda každýho nepořezaného roku. No dřevorubec za mě nebude, přátelé, to teda ne. Ačkoliv mi to jde stále lépe o lépe. Do nějaké profesionality to má teda ještě skutečně hodně daleko. Já si vždycky jenom říkám, že vlastně je to nejvící, že za všechno sami, že jo? Že sice ty psychopati nás takhle manipulujou, ale ten důvod, proč nás takhle manipulujou, tak jsme vlastně my sami. Je to to, že se takhle manipulovat necháme. Že jsme zkrátka líní, pohodlní, změkčilí a ještě k tomu příliš lepíme na těch materiálních věcech, že jo? Všichni to berou jako vrchol úspěchu, jakože když budou mít pěkný auto a já nevím co všechno, že je to jako smysl toho života, ale on to smysl toho života není, že ten smysl života je v něčem úplně jiném. Určitě přeci není smysl života v tom mít pěkný auto. Ale pro spoustu lidí dneska je, že jo. Proto se třeba snažím razit tu filozofii, jakože je mnohem lepší nic nemít, než něco mít. Já by byla ideální do toho jejich nového světového řádu v podstatě, kdyby to nebyli totální psychopati a takovýhle sračky a nemysleli to všechno úplně jinak, tak já bych byla naprosto ideální nový světoobčan, protože já bych klidně všechno sdílela, nic mi patřit nemusí, na tom nějak jako nelpím. Hranice mezi jednotlivými zeměmi mi přijdou naprosto zbytečný, takže já bych vlastně těm globalistům úplně jako vyhovuju po všech stránkách, jo. Ale trošku se s nima neschodnu teda v tom duchovnu, protože oni se nás pochopitelně budou zase striktně snažit dotlačit do toho, abychom se jakéhokoliv duchovna vzdali, že jo? Stejně tak jako budou zakazovat ty náboženství, možná časem vytvoří nějaký jednosvětový jakoby New Age náboženství, to vypadá, což bude takový konglomerát z pozůstatků a zbytku z toho, co zbylo z islámu, z křesťanství, z hinduismu a tak dále, a tak dále. A nebo to zakážou úplně, že? Protože vlastně tomu by odpovídalo i to, ta snaha napojit ty lidi na tu umělou inteligenci a všechno to řídit jakoby hmotně, že? Ta umělá inteligence, i když to je inteligence, i když to jako může být inteligentní, dokáže to jistě samostatně přemýšlet a mnohé další, tak ale to takový to vědomí to nemá, že jo, zkrátka. Nemá to tu duši, že jo. Tu duši mají prostě jenom živí tvorové. Dokonce si myslím, že i ty vakcinovaní už přichází o svoji duši. Že k tomu ta vakcinace vlastně taky slouží, aby nás prostě připravili o tu naší duši, o tu duši, která chápe ty abstraktní pojmy, jakým jsou třeba svědomí nebo čest. Takový různý věci, které ty globalisti rozhodně nemají.
protože ty nemají ani čest, ani svědomí, ani jakoukoliv morálku, že? Ty jedou prostě tu svoji striktně sobeckou materialistickou linii a nehodlají se od ní uchýlit ani na centimetr žádným směrem. A to je přesně to, co já teda naprosto nenávidím. No takže já bych na jednu stranu byla plně úplně ideální, ale na druhou stranu jsem jejich hlavní přítel. Protože mě sere jakýkoliv tenhle ten fašismus a to autoritářství, že jo, takový to davoelitářství vlastně, to je peklo, jako. To si zase na druhou stranu myslím, že pakliže teda bychom měli budovat cosi jako celosvětový socialismus, tak jak si to představují tyhle psychopati, takže by to mělo být skutečně, nebo tak, jak bych si to představovala já, tak by to musel být jaksi spolek zcela svobodných lidí, kteří by si sami sobě vládli na základě nějakého konsenzu, že jo, nebo dohody, nebo prostě byla by tam ta skutečná rovnost mezi nima, jo. A ne taková ta pravdoláskařská rovnost, jak jsou si všichni rovní, ale někteří jsou si rovnější, že jo, protože ty rovnější prostě vládnou a chtějí ovládat ty druhý, ne. Tak tady by to bylo teda dobře, když by to byla nějaká přímá demokracie, když to demokracie je špatný slovo, ale prostě nějaká přímá forma vlády, klidně třeba pomocí referend, že jo, tak ať se o všem udělá referendum, o všech prostě věcech, o kterých je potřeba politicky rozhodnout, tak ať se udělá referendum a rozhodne se o tom referendu, že jo, kde budou mít všechny hlasy stejnou váhu, nebude se tam podvádět, pak jako, proč ne? Ale měli bychom se zbavit té pravdoláskařiny ve všem, že jo? Protože zkrátka ten jejich kategorický imperativ lhát, krást a podvádět, dovedl svět až na okraj sebezáhuby, jak vidíme všichni na vlastní oči, tak možná by bylo dobrý začít naopak přestat lhát, přestat krást a přestat podvádět a začít se k sobě vzájemně chovat fér, že jo? Zbavit se těch psychopatů, ty prostě poslat do hajzlu. Zavřít, ty, co to nepochopili, tak nejlíp popravit, aby to bylo jasný a kašlat na ně, protože jinak jiná cesta ven z toho zkrátka není. Protože tyhle šmejdi budou mít furt tendence k tomu, jakoby, že se budou snažit nás za každou cenu ovládnout, zmanipulovat. Protože oni se cítí být něčím víc. A přitom, kdyby aspoň jako měli trošku soudnosti a podívali se někdy po ránu do zrcadla. Teď už já nevím, teď už to asi ty politici jaký nenosí, já jak nemám televizi, jak je mi to jedno, nesleduju to. Ale jako dokavať nosili ty hadry na té držce, ty zobáky, takový ty kávový filtry, jo. Ty vole, kdyby se každý z nich ráno podíval do zrcadla, jak v tom vypadá, když si to nasadí na tu hubu, tak mi netvrďte, že by takhle šel dobrovolně do práce, tak jsou buď úplně vymaštěný, ale úplně, nebo ztratili jakoukoliv soudnost. A nebo jsou zkrátka tak posraní z těch amerických páničků, že jako sami sebe dokážou dobrovolně takhle ponížit. Pro mě je to něco naprosto absurdního, nepochopitelného, jako zvráceného, že to prostě nasadit si kávový filtr na zobák, vole, a jít do práce. A ještě tvrdit, jako, že to dělám pro bezpečí své a bezpečí ostatních, na to bych fakt zvracela bych z nich. Je to hnus, je to humus, je to něco neskutečného. Tyhle šmejdi pak cenzurujou moje videa, mažou mi to, co pracně vyrobím, natočím, napíšu, že jo. Dělají ze mě konspirátorku, ještě mě tahají po policii, no tak to je teda fakt super. Šílený svět, fakt že jo. Kde je úcta jednoho k druhému, kde je nějaká pokora, že nějaká slušnost, nějaká prostě takový ty základní věci, které zkrátka ty živý lidi, možná ty bioroboti už ne, ale ty živý lidi jí mají v sobě, že jo. A i u těch živých lidí se to bohužel ztrácí. Mě by taky zajímalo, kolik skutečně lidí je tak blbejch, že sežralo tu jejich šílenou propagandu a nechali tu sračku do sebe naholit. Protože já nevěřím tomu, že ty informace, které jsou o tom podávané a ty statistiky, že jsou jako objektivní, podle mě nejsou. A fakt by mě zajímalo, kolik těch lidí takhle blbejch je. A taky by mě zajímalo, co se bude dít, až to všichni pochopějí, jestli to pochopějí. To je taky důvod, proč se do nás budou snažit tu jejich šmakuládu narvat za každou cenu, že? Protože ano, svět bude bezpečné místo, až bude poslední člověk vakcinován, ale to bude bezpečné místo pro ně a oni vakcinováni nebudou, chápete? Neuvěřitelný. No a až bude poslední člověk vakcinován, tak už to nikdo neodhalí, to je jasný. Protože zkrátka to vědomí bude zmanipulováno, takže nic takového není.
A jak se mažou dějiny, tak se vymaže i tento úsek z historie lidstva a oni budou mít svou 500 miliardů zotročených otroků, neschopných vlastního úsudku. To je přesně to, kam to celý vede a do čeho se to snaží manipulovat. Aby měli 500 miliardy až 1 miliardu totálně poslušných otroků, který nebudou schopní v tom světě samostatně přemýšlet a nebudou schopní jaksi svýho úsudku žádného. Tak si myslím, že to je, přátelé, kamarádi a sledovači mých videí. Tam si myslím, že to snaží dostat. A proto tak spěchají, jo. Proto tak strašně tlačí na pilu na všech frontách. Teď zároveň oni potřebují, že aby jsme jim to jako všechno sežrali. No, to znamená, aby jsme jim sežrali tu válku, která není válka, že je to úplně jinak. Aby jsme jim sežrali to, že tam vybuchne nějaký plynovod, přitom buchví, jak to je. No, a to je jako mnoho dalších a dalších akcí, nepochybně tyhle soudruzy chystají teprve. A oni tak jako odvedou vždycky pozornost, že někam jinam, že si vyberou nějaký ústřední téma, teď to byla ta Ukrajina, že předtím to byl covid, já nevím, co to bude teď, teď to budou možná ty vypičiny 40 nebo buchví, co já nevím, co si vymysleli, nebo ten Nord Stream možná. No dokonce mi čím zdravím Peťu do Německa, říkal právě tady kamarád Petr, který snad sem za mnou přijede, že mají dokonce v plánu i udělat nějaký jako falešní jaderný výbuchy, jako nám to ukázat, nebo vám to ukázat v té televizi, já ji nemám, takže to nevidím, ale jako já o to ani nestojím. Takže až propukne panika, že teda začala jaderná válka a tak, tak zachovejte prosím klid, protože velice pravděpodobně to bude fake, opět další. Stejně tak jako byl fake, to, že ty teroristi zbourali ty 2-3 věžáky, Mělku, že? To byla taky akce pod falešnou, všechno, co si vymysleli, všechno, co kde dělají, tak je prostě faleš a lež a podvod. A je zajímavý, že to furt ještě jako běží, což je pro mě teda nepochopitelný, když vlastně takový ty hlavní představitelé toho Deep State, jakoby ne toho amerického, ale takového toho celosvětového, toho, čemu říkáme kabal, jako byla třeba ta královna Alžběta, že? Takže prostě už jsou mrtví, evidentně. A jestli jakoby je záměr to, aby se ty informace pouštěly prostě takhle pomaličku, jenom jako po kapičkách mezi to obyvatelstvo, nebo proč vlastně ten Deep State už jakoby ztrácí svoji sílu, že jo? A přesto furt s těma akcima jede dál a dál. Přesto prostě furt se děje to, co se děje. To taky není samo sebou. A zjevně zatím něco je. To je otázka, co, že? Proč ta aliance, jestli teda je, proč nás neosvobodí jakoby najednou, že? Možná by z toho ty spící neměli takovej šok. No, to je jasný, no. Já jsem totiž ještě napsala takový článek teďko o tom, proč vlastně ty lidi jdou tak rádi s davem, že? Proč jakoby nezaujmou ten postoj, proč nejsou neposlušní, proč jsou zkrátka poslušní. I když jako mnozí z nich vědí, že je to nesmysl a že je to špatně, že? A ono, jako bylo provedeno spoustu takových psychologických experimentů tady na tohle téma, který zkrátka dokázali, že ty lidi, kteří jsou... Nebo víte co, nebo ono, je to i sociálníma vazbama vlastně pevnýma, že každý člověk tady v té společnosti má určitý svý sociální vazby, který si zkrátka nechce narušit, protože jsou pro něj nějakým způsobem důležitý. Ať už je to v rámci rodiny, nebo ať už je to v rámci pracovních vztahů, nebo v rámci biznesu, nebo v rámci třeba přátelství, to je jedno. Ale tak máte prostě určitý lidi, o který nechcete přijít. Že jo? To znamená, a ty lidi jako třeba nemusí mít úplně ten samý názor, co máte vy, ale může být právě s tím davem, že jo? V té určitý věci. Nemusí to být ve všem, ale třeba v něčem. Jo? No a potom vlastně vy, když volně nechcete přijít, tak jakoby musíte chce nechce jít taky s tím davem, že jo, nedat jim jakoby mát moc najevo, nebo nedávat jim moc najevo, že to vidíte jinak, protože samozřejmě logicky máte strach, že volně přijdete, že jo. No to teda tak není, že jo, je to prostě, ale je to taková nějaká přirozená reakce člověka a to je ten důvod, proč tolik lidí je ochotno jakoby si třeba ten hadr na držku nasadit. Já bych si to na hubu nevzala ani omylem.
už nikdy. To jsem se jakoby vůbec nikdy za žádných okolností, už ani v nouzovém případě, jo. Jestli to znova teda zavedou, já pevně doufám, že ne, že už je to přešlo, tamhle ta sranda, ale kdyby měly ty tendence, tak jako u mě se nechytají, prostě nechytají. Nechytají a je to jenom o té osobní odvaze, o něčem jiným to není zkrátka. Takže když s tím začnou, tak za u mě to podobný postoj, protože myslím si, že skutečně přišel nejvyšší čas na občanskou neposlušnost, že je to být neposlušný je naše právo a v určitých případech dokonce povinnost a situacích. A ta situace a ten případ, ve kterých je to naše povinnost, je právě teď. A to bychom měli opravdu mít na paměti všichni a hlavně to dodržovat, protože jinak se z toho pekla nikdy nevyhrabem. No a pak do sebe nenechat na ulici tu jejich sračku, ať už to bude proti čemukoliv, že? Protože to bude stejná sluňána. Neboj se, ty čunťo. Holky se ještě trochu bojej, neboj. Neboj. Pojď sem, pojď. No já jsem vypadl ohradník. Nazbírám jabka a vypravím to tady nahoře. Aby mě nezdrhli. A abych nedostala do toho pecku chlipnout a zároveň využiju, že to sbírám to tu kasi jsem zapotřel. Takže jich je teda fakt škoda. Potravinový krizi je každý jabka škoda, že jo? Neboj se, pojď sem. No pojď sem ke mně, pojď, pojď. No neboj se, pojď sem. No tak pojď. Pojď, já ti dám jablíčko, pojď. Chceš jablíčko? Pořád mají strach, no oni jak tady byli dlouho sami, tak to je jasný, že mají strach. Nejsou vůbec zvyklí na to, aby tady někdo byl. Co ty blíž... Jsi ublízená, pojď sem, pojď. Vy jste čumčové. Hele, pojď sem, blízinko, blízinko, pojď sem, pojď. Pojď, teď ukážeme lidem, jaká se šikovná ovečka. Pojď si pro jablíčku, nechceš jo. Týzí čumčové. Jsou to čumčové. Ale my se nakonec kamarádíme. Víte, holky. Nakonec se kamarádíme, to je jasný. No a teď musím vypnout ohradník. On mě přeříznul takovýhle velký špalek, totiž vůbec není žádná prdel. Tak na to používám takové různé metody, jako že si ze sekrety udělám klín. A občas se to povede. Protože lze očekávat, že zima bude dlouhá. Abych tu měla čím, jak se topit. Ale tohle se mi nic nepovedlo teda. Něco jiného, čem by to mohlo prdnout. No tak tohle nepůjde. To se to nakonec podá. Ono se to nakonec podá. Asi budu muset to vidět. Já tu fakt klíny. No, už to podá. Už je to dobré. Ještě tady zvolá kousek. No, se to ještě jednou rýznu. Už to bude dobré. No dřevo mě nebude. Ale poradím si. Ještě jsem chtěla nařezat tohle, jenomže v tom je tolik hřebíků. Že mám velkou a oprávněnou obavu, abych nepřišla do pilu. Už jen uvidíme. Protože vlastně za váma není žádný výsledek práce, kromě to usekaného dřeva. To bude zimně toto. Nebude, doufám,
protože tady teda umí být zima. Ono už teď hned je docela síla. Dovedu si představit ten masakr, až bude takových 10 dnů. Což by tuhle zimu, která má být výjimečně tuhá, to nejspíš proto vyhodili do povětří ten Nord Stream. No aspoň to proto tvrděj. No taky možná, že nic do povětří nevyhodil. Takže je to klasicky jenom blábol má udržovat obyvatelstvo v napnutém strachu. Aby třeba nezačal mít víc lidí roupy, tak jak je má já. A nezačal si zjišťovat, jak je to s tím světem nedoužitou pravdy. A pak buď pojedu do Trutnova, anebo se pojedu projet na kole. Ještě zamouží na jednom kamarádovi, se kterým něco potřebuji řešit. A když si tady takhle patlám ty své palačinky, tak já vás taky chci upozornit na to, že všude se teda vyhrožuje tou přicházející potravinovou krizí. A já nevím, jestli jsem paranoidní, nebo jestli prostě je to objektivní fakt, ale já nejčastěji jako z těch velkých marketů nakupuju v Lidu, jo. Nevím proč, prostě já jezdím v Lidu. Asi, že vždycky všude tam, kde jsem, tak nějakou Lidl je. Nevím. A navíc jsem na to zvyklá, že vyznám se tam, takže mi to netrvá tak dlouho, já jinak to nakupování fakt z volby duše nenávidím. A to jakýkoliv. Takže nenávidím i tohle a snažím se v těch krámech a i vzhledem k té hrozbě od těch zabodaných a tak dále, tak pobejt mezi těma lidma, co není času, je to možný. A já jsem si všiml, že v tom Lidlu prostě už těch věcí taky jako ubejvá. Jakože vážně, jakože už to není tak natřískaný, jak to bylo kdysi, ale už prostě je menší jakoby výběr toho zboží, že jo. A i celkově to sortimentu je mý a párkrát se mi stalo, že to opravdu vypadalo až jako prázdně. Nejsou teda jako prázdní legály zatím, tak jak třeba je to na těch obrázkách, co nám občas takhle lidi posílají z té Ameriky, nebo co si můžete najít na internetu. To ještě ne, jo. To jako regály prázdní nejsou úplně, ale toho zboží je tam viditelný. A já se obávám, že bychom skutečně velice brzy mohli skončit v nějaký týden z té potravinové krizi. A to jako samé pravdě a samé lásce doopravdy, protože to nás doopravdy bude vraždit, že jo. Takže bejt váma. Tak bych rozhodně tohle nepodceňovala a minimální zásobu trvanlivých potravin takových, který vám chutnají, podotýkám, který jíte rádi. A nebo takových, který jakoby můžete mít doma jich trošku do foroty navíc. A můžete odejídat, že jo, vždycky je trošku sníst jich trošku a pak to zase doplňovat, že jo, tak nějak jako průběžně, to samozřejmě je taky strategie dobrá, ale rozhodně vám všem doporučuji udělat si zásoby nějaký, aby kdyby náhodou to přišlo horem pádem, ono teda u tady té krize to tak horem pádem nejspíš nebude, jo? Že to bude prostě toho zboží zkrátka bude ubejvat, až nebude, že? Že to nebude jako, že by jeden den bylo narvaný krámy a druhý den prostě v nich nebylo nic, že to ne, ale pochopitelně soudruhům z NVO vůbec nehodí do každého. Ty by nás nejradši měli vlažené nevědomosti, protože nevědomému a vystrašenému obyvatelstvu se pochopitelně nejlépe vládne. A kort ještě zadrem na držce, tak to je úplně, úplná lábuž pro tyhle psychopaty. No já jenom pevně doufám, že všechny ty zmrdistý naší
český vlády, který tady tý sračce přesluhujou, jakože jich není málo. Je to celý ten fialový fašistický hnus plus mnozí další, jo. Tak já pevně doufám, že až takhle šaráda skončí, takže nejenom zavřou, ale že jim ještě v tom vězení nasadí pořádně neprodyšný hadr na držku a nedovolí jim ho si nikdy z té huby sundat, ani v noci. Dala bych jim všem do životí, do jednoho, a žádný trest smrti, do životí, aby tam seděli, čumili z okna ven, s hadrem na držce a po zbytek života přemýšleli o tom, že se chovali jako naprostý svině a že zradili vlastní národ, kterým jim pochopitelně věřil. To bych jim opravdu přála. A do jednoho všem, nejenom tomu fialovým šnejdovi, ale všem těm bavišům, premiům, sráčům, zapředaným Vojtěchům a podobným. Ale stejně. A bylo to dobrý i pro případ, že by vypukl nějaký ten horký válečný konflikt. A to nemyslím zrovna jedný, ale jakýkoliv. Což se vzhledem k tomu, co se děje, může taky velmi snadno stát. A je tu docela velká pravděpodobnost, že se to opravdu stane. No tak, jako i pro tenhle případ je dobrý být na to trošičku nachystaný, že jo. Protože pak to bude za dne na den. Mít takhle doma jako za 5, za 10 tisíc hudle navíc pro svíčka příhodu. Což sice není moc, že nevím, jako na rok vám to nevydrží nebo tak, ale minimálně na nějakou dobu jo. A pak to řešit operativně. Určitě vám to dá víc času právě na to operativní řešení těch problémů. Případný, že? Když nebudete mít doma vůbec nic, a stane se mi dojde, že ten scénář třeba tý horký války a prostě to ze dne budou jakoby úplně jiný podmínky, že jo, a může udělat nějaký staný právě nebo buchví, co. Já jsem to nikdy nezažila, zažít to ani nechci, ale mám takovou tuchu, že je to přání, jak se nebude splněno, ale uvidíme, třeba se petu. Je rozhodně lepší na to být jako trošku připravený. Určitě se tím nic nepokazí. Přátelé a kamarádi a sledovači mých videí. Já budu muset provozně ten plyn nebo se toho zblázním. Je to jenom vojevní pitomý hadici, kterou prostě potřebuji koupit. Ale no, jak já se v tom zase až tolik nevyznám, tak prostě všechny tyhle hadice, to je vždycky hrozný problém. Protože oni mají různý ty průměry a palce a couly a já nevím co. To je normálně vyznat se v tom je děs a hlůza. Mám si do toho pár jablíček a dám si totiž jablíčkovou palačinku. To je taková specialita, co mě naučila maminka, kterou jsem teda taky drahnou dobu neviděla. Budu se za ním muset vypravit, no ale když to je prostě těžký, tak to je na druhé straně republiky, že ten ty pohonné hmoty, ačkoliv jezdím na plyn, tak ale prostě zadarmo teda rozhodně nejsou. I ten plyn jako podražil a to dost citelně. Takže já zvyklá jezdit za 13 korun za litr. Najednou musím platit skoro 20, takže no, to taky znát. Už to není taková euforie, protože jinak to auto na plyn má neskutečnou výhodu. Je. Já ho mám 3 roky, přátelé a sledovači mých videí. A tipněte si, kolik jsem za ty 3 roky najela kilometrů. Jenom tak soukromně. Jako. Není to v rámci žádné pracovní činnosti, je to prostě moje soukromé ježdění. Dalo by se říct jen tak, když mám to jen tak nikdy není, že je to vždycky za nějakým důvodem. No a to je hodně na cestu i kvůli tomu natáčení těch videí občas. Protože jak si chci vybírat nějaký ty hezčí místa, tak samozřejmě člověk trošku jako cestuje, že na ty řípy a všude možně různě jinde, kde je potřeba. No tak si představte, že za ty 3 roky jsem najela 150 000 km. A to je jako fakt.
takže to je docela dost, si myslím. 150 tisíc za 3 roky je fakt dost. No a to jde jenom kvůli tomu, že to auto prostě jezdí na ten plyn a jezdí to takhle levně, že kdybych jezdila normálně na benzín, tak si to pochopitelně něco takového v životě nemůžu dělat. Protože to je teda hnus, co se tam objevil. Pro mě naprosto nepochopitelné, jak si to ty lidi můžou vůbec dovolit. Jak si můžou dovolit takovýmhle způsobem šikanovat a jít proti vlastnímu národu. To je jako neuvěřitelné. Tak, a teď si uděláme tu jablíčkovou palačinku. Já vám vysvětlím, jak se jablíčková palačinka dělá. To se dělá tak, že si uděláte prostě takhle jakoby jednu stranu. Jednu stranu palačinky, takový korpus. Jo. Tak, bylo by dobrý ho protrhnout. No a zatímco se opejká, tak si takhle na ten korpus nasázíte na plátky na nakrájený jablíčka, ideálně bez toho, bez šlupek, ale jde to i se šlupkama, jenom se to hůří. Takže ideálně bez šlupek, ono se vám to mezi tím pěkně ze spoda opeče. Vy si tam takhle nasázíte ty jablíčka na to, aby to pěkně bylo všude posázený jablíčkama po celý jakoby tý velikosti tý palačinky. No a pak to zkrátka zalejete tím zbývajícím těstičkem, co vám ještě zbylo, a vypečete to z druhé strany. No a pak je problém to samozřejmě jak si otočit, že jo. S otáčením je vždycky trošku problém. Jo, mě bojí ten prst, ale zahojil se mi pěkně. Ty doktoři jsou fakt neskutečně šikovní. Je to normální zase prst. Už jsem si myslel, že normální prst nikdy mít nebudu. A mám. Ačkoliv je teda trošku menší, než jsou ty ostatní. Malinko mi ho zmenšili, zkrátili. A je takový zvláštně zahlej. A ten koneček taky nevypadá úplně normálně, ale trošičku tak jako jinak. No ale prst to je, že jo. Takže dobrý. Ale bolí to teda furt. Bolí to furt. A bude to asi bolet už celý život. Myslím si, že mi nezbývá nic jiného, než si na to zvyknout. Pakliže teda nepřijdou nějaký ty medbeds a takovýhle tyhle ty proklamovaný science fiction teorie, které budou umět opravovat to lidské tělo jako úplně. Jako oni by klidně přijít mohli, jo. Ty technologie jsou fakt naprosto neskutečné, co máme. A myslím si, že moje teorie o tom, že mnoho z těch technologií, které jakoby tady jsou na zemi, včetně těch technologií, co jsou schované v těch vakcínách. Jo. Takže jsou to normálně natvrdo jako mimozemské záležitosti, že to není prostě z naší planety. To už jsme teda v oblasti skutečných hlubokých konspirací, ale myslím si, že to tak je. Ostatně ona se ta pravda brzo jak si ukáže. Si taky myslím. No, takhle se to pojme. Nechá se to chvilku zatrhnout a může se to otočit. A já vám ještě ukážu, jak to pak vypadá. A vypadá to prosím pěkně takto. To je maminčina palačinka s jablíčkama a lámy špule u sebe na chloupce. Hele, a ovečky přišly až sem. Koukněte na ně, na potvory. Holky, co tu děláte? Co vy tady děláte? No? Co tady děláš, Lízinko? Kam jdeš? Jsi se vydala sem, jo? Je to prdel s nima. Já mám takový kuchařský grip na to. Jo, ještě to nevím. No do mé kuči se pomaličku snesl večer. Já slyším tu muziku. Jsi tady
tady hraju takový hauzíky. Večerní. Takže do mý kuči se takhle snesl večer. Já jsem mezi tím byla ještě v Trutnově. A v Bukách za tím kamarádem vlastně, kterýmu patří tato chaloupka. Teď jsem zpátky a už si to tady zase kutím. No a protože mi byla zima, že jo, tak jsem si zatopila v kamnech, jo. Já vám teď ukážu, jak mi tady krásně prostě hořej kamínka. Takhle krásně mi tu hořej kamínka a jde od nich teplo. Co říkáte tomu, jak se moci páni rozhodli, že nám zakážou topit v kamnech za situace, kdy nám dochází plyn? To je taky síla. Já si totiž někdy říkám, jestli si oni z nás opravdu nedělají jako srandu, jo. Že tohle prostě nemůžou myslet vážně, že jo. Takže oni vyhodí do vzduchu ty plynovody, teda Bůh ví, jestli je vyhodili do vzduchu, to je fakt jako velká, velká neznámá, jestli to není celý jenom prostě fake. Do toho všechno neskutečně zdražej a do toho vám zakážou topit v kamnech s dřevem, jo, nebo tuhejma palivama. No to si říkáte, že to nemůžou, jakože to opravdu nemůžou myslet vážně. A oni to ty svině vážně myslej. No tak to se vám chce prostě zvracet, jo, z těch procesů. Absolutně jako protilidský, že jo, no je to hnus. No tak na to jim taky seru. Na to jim taky seru, protože to se jako zbláznili a to opravdu něco takového dodržovat mi přijde naprosto absurdní a nesmyslný. A když s tím přijdou, tak doufám, že máte v hlavě rozum a ne na kakáno a že se jim na to vyserete taky, protože to prostě jako... Můžou si z nás dělat prdel, ale jenom jako odsaď po co, jinak já už jsem se tady takhle krásně zabydlela. Tady jsem si vykutila ještě dva šuplíčky do kuchyňky, tadyhle takhle. To je nějaký pracovní koutek a jídelní zároveň. No a tadyhle takhle spinkám. Tady takhle spinkám. Tam mám takový oduševnělý Buddha zátiší a tadyhle takhle vzniká takový pracovní koutek jako druhý, no. Tak uvidíme, jak se tady bude žít, ale zatím se tu žije fakt docela hezky, musím říct. Zatím jsem tu naprosto spokojená. No a je druhý den. No a já jsem se poprvé dostala někam trošku na výlet. Tady v té chvalči, tak jsem si vyrazila na kole. Ačkoliv mám teda ještě nějaké jako povinnosti a závazky, ale spíš tak závazky vůči sobě sama. Protože prostě razím tu filozofii, že člověk by si ten život měl hlavně užít, než ho jako propracovat a přežít. Tak jsem si ho jela takhle užít tady do okolí. A jestli slyšíte to střílení, tak to střílení je prosím pěkně tamhle odsaď. Tamhle takhle z toho pahorku. Jo, tamhle z toho. A tam je policejní, krajská policejní střelnice Chvaleč. A já jsem ji takhle úplnou náhodou prostě našla tady v lese. No a teď jsem tady na posedu, na takovém pěkném místě, kde rostou praváci všude. No a chtěla jsem si nazbírat ty praváky. A představte si, přijel pán na motorce. Takový starší, mohlo mu tak být už skoro 80, jo. Ale přijel na krosce. Přijel rovnou sem ke mně, já v domění zase, co nebude za průser, protože tady jsou nějaký objekty, do kterých se nesmí vstupovat a takhle, tak já jsem tam samozřejmě byla, že jo, před chvílí, klasicky. No a on si přijel pro ty houby, že jo, tak mi normálně všechny sebral, ale byl tak hodnej, že mi půlku z nich teda nechal, no, a zase odjel. A poradil mi, kde tady sídlí ten hajnej, takže si u hajního vyřeším nějakou samotěžbu, abych měla dostatečnou zásobu dřeva na zimu. Je to můj první výlet tady za tu dobu, co tu jsem, už tu jsem nějakou dobu a ještě jsem se ven nedostala. A je prostě takový překrásný podzim, už se zase ty listy všechny barvějí do nádherných barviček. Tak jsem ráda, že to, že si můžu takhle udělat. Oh.
chvilku pro sebe a vyrazit si do lesa a někam do přírody. Ostatně to byl taky jeden z důvodů, proč tu jsem, že? Abych byla tam, jak vidíte, tak na zemi ležejí právě ty tři hříbci, nebo čtyři, co mi tady pán fakt nechal. To je taky dobrý, že ty lidi jsou tady prostě ještě takový normální, no. Což už jinde nebejvá, tady naštěstí ještě jsou. Krásní praváci, krásní. No těch hůprek to zroste teda opravdu pekelně moc, přátelé. Přátelé, toto je přesně to, o čem mluvím. Že letos ty houby opravdu jaksi rostou. Takhle je to asi blbě vidět. Já to zkusím natočit na druhou stranu. Takhle to možná bude lepší. Nebo aspoň ohledně světla, jo. Jo, takže takhle to vypadá, když tady v Podkrkonoší rostou houby. To jsem se jenom prošla tady po okolí. A to ten pán sem nepochybně jako jezdí, jo, protože ten šel úplně tutově najisto. Takže to tady bude vyzbíraný a podívejte. Takže to roste, takže běžte na houby. Tady se mnou vidíte takovouhle úrodu kačen. No a samozřejmě ten les je plný hřibů, který teda jsou jako plesňují už, ale jinak jich je tam fakt mraky. Takže tak, kamarádi a sledovači mých videí, takhle vypadá podzim pod Krkonoší, no. To jsem moc ráda, že tu jsem. No a já si vezmu svůj bicycle a popojedu zase kousek dále. Ono teda to natáčení a bicyklování zároveň jde pěkně na hovno, jo. Takže to budu muset nějak přehodnotit, ale aspoň takhle místama něco natočím, no, snad smysluplnýho. Když ono v těch mých blábolivých videích hledat jakoukoliv smysluplnost je smarné. Zato podzim nám teda opravdu rozkvétá do neskutečných barev. Tady jsou třeba jeřabiny. Bych si taky mohla větvičku vzít. Se používají na obranu proti zlým duchům. Teda ty tam řádějí na té střelnici, co? Což je zase dobrý, protože to je úplně ideální krytí na to, když si jako sami chcete zastřílet a chcete být nenápadní, tak střílet někde vedle takovýhle střelnice, kde to takhle festmudle je jako každý den, protože já to slyším až k nám v baráku. Tak vím, že to tady fakt mydlej každý den. Tak má jednu obrovskou výhodu, že jste prostě nenápadní, že? Že to zkrátka, to vaše střílení se v tom normálně ztratí. Takže si nemusíte lámat hlavu takovýma pičovinama, jako jestli vás někdo uslyší. Nebo jestli nebudete plašit divou zvěř, protože divou zvěř už plaší někdo jiný. A mimochodem ten pán, co mi sebral ty houby, tak byl hajnej a říkal, že to divoký zvěři nevadí, to střílení. Protože jsme se o tom bavili. On mi taky řekl, že je to policejní střelnice, že to já bych nevěděl. No a já hledám vodopád chvalečský, přátelé, ale obávám se, že ho asi nenajdu, nebo nevím. Každopádně ho hledám. A měl by být někde tamhle jakoby na té druhé straně, ale čert ví, kde je. No a není povinnost ho najít, jo. To já jsem tu kvůli tomu, abych to tady poznal, a ne abych něco mermomocí za každou cenu našla. No tamhle vidím nějaký houby. Se kouknu na ty houby. To jsou bedly. No tady, jak jsem si zaparkovala kolo, tak tamhle vidíte dvě nádherný bedly. Ale těch hub je letos tolik, že sbírat bedly, to už mi přijde fakt skoro zbytečný. Že už tak těch hub mám víc. No, nádherně se tu zbarvujou ty stromy. Zinám, je, hele, a tady jsou další. Mochomůrky. Mochomůrka červená. Novida. To je taky dobrý znamení. Kde jsou mochomůrky červený, přátelé? Tam většinou bývají praváci, což přesně tady sedí. Oni teda většinou bývají někde přímo ve okolí těch mochomůrek, taky že tu jsou. Ano, dobrý den, pane hříbek. To není hříbek.
Ale jo, je tu hříbek. Dobrý den, pane hříbek. To vypadá buď na horčáka nebo na křemenáče. Obojí je možné, ale podle té nohy to bude spíš křemenáč. Ale zase to hodně růžový ze spoda, no vidíme. No, takže jak vidíte, mé houbařské zkušenosti jsou zcela relevantní, protože skutečně hned vedle Bochomůrky jsem našla 4, doufejme, že křemenáče, jestli to nejsou křemenáči, tak jsou to prosím pěkně horčáci a horčáci se nejedí. A to budou křemenáči. Podle té nohy to budou křemenáči. Hele, a tamhle je další. Tamhle je normálně další. A další dva. Podívejme. Jo, houby dva. Tady jich je dokonce celý hnízdo, podívejte se na ně. No to je naprosto neuvěřitelný. No letos to fakt roste, ty vole. To je jako mazec. To je normální mazec. To budou fakt křemenáče. No tutáč. Horčátka poznáte mimochodem podle toho, že vůbec nebejvá okousaný. Jo, on se dá snadno s tím křemenáčem splést, protože je stejně tak růžovej ze spoda, ale na horčáku byste si pravda mnoho nepochutnali, respektive na horčáku byste si vůbec nepochutnali. Horčák je pěkný humus, ale křemenáči, to jsou moc dobrý houby. A podle slimáka, který ho musím teda odsunknout, tak je jasný, že to horčáci nejsou, protože slimák by na horčáka nešel, protože i těm zvířátkům jsou horčáci hořký. Překvapivě. No ne, překvapivě, to je jasný, že? Jo, a já si musím ale najít ten mobil. Mám tady. A nějak zjistit, kudy teda dál k tomu vodopádu, nebo co, nebo kam já vlastně pojedu. To musím celý vyzkoumat. To je taková pohoda, když člověk nemusí nic a může si dělat takhle, co chce, tyjo. To mě tak baví. Bohužel mi zavřeli v instalatérství, ale to je jedno, zejte jaký den. No to se robílej tesák. Kde mám tu mapu? Tady. Tak, mapo, ukaž se. Tady nebude signál, toto je, ale jo, je. Tady jsem a tamhle je přede mnou nějaký rybník. Jo, a jakoby kdybych šla tady do kopce na druhou stranu, přesně tady, tak bych měla dojít ke mně domů, nebo pod těma drátama, no. Což mám přesně v plánu. Tak já dojedu k tomu rybníku, na vodopád se vyseru. Dojedu si tamhle k tomu rybníčku. No a od rybníčku pak pojedu. Půjdu naproti mně, no, nahoru, jasný. To je ta slepičárna. A vlastně do toho rybníka vtejká ten chvalický vodopád. To znamená, že když já se dostanu k rybníku, tak od rybníčka nahoru a dojdu tam. No tak nic, jedeme se podívat k rybníčku. Zajedeme se podívat k rybníčku, přátelé. Co je rybníček zač? No tak, milí kamarádi a sledovači mých videí, tak rybníček jsem našla. Toto je onen úžasný, krásný, překrásný, nádherný rybníček, který je teda opravdu nádherný. Vypadá to spíš skoro jako jezírko. Jo. To zdaleka není to nejdůležitější. Teď vám totiž ukážu, co jsem tady našla. Jo. Protože hřiby většinou rostou u vody. Tak tady rostou taky u vody. Ale jaký hřiby, kamarádi a sledovači mých videí? Tak tady jsou samozřejmě takový malinký všude možně cestou, že jo, to pominu. Ale teď podívejte na něco, jo. Vidíte ho? Ten je velký, jak hlava lidská. A tamhle je jeden, který je ještě větší. A tamhle je další vzadu. Jo. Takže stačilo takhle sejít. Jo, a tady podívejte se. Tady máte takovýhleho kusana. Jo, tamhle máte další dva vlastně dokonce a tadyhle je ještě takovejhle obr, jeden gigant tamhle. Jo, tady u jezírka Chvalickýho. Takže to fakt nemá chybu. A tamhle je důkaz mé houbařské teorie. Jak vidíte, tak jsou dvě vochomůrky a hned u vochomůrek je takhle hromada hřibů všude kolem. Jo, takže ta teorie je správná. No ale takovýhle giganti to nemám kam dát už ani.
to už ani nemám kam dát. No a tady vidíte další místní až zvrácenost. To je takovýhle hnízdo prostě suchohřibů neboli babek tady na kraji lesa. Jenom tak jako si takhle tady jich je asi 15, tyhle. Všude. Já jsem si normálně z toho hubového šílenství musela dát tady špekla na kraji lesa, protože těch hub je tolik. A to můj jako primární cíl vůbec nebyl jít na huby, jo. Já jsem fakt šla jako na vejlet nebo na procházku. Ale těch hub je tolik, že prostě to se tam nedá nechat, že jo. A já už to nemám kam dávat, já mám úplně všechno plný hříbků. A to doufám, že nebude mít pravdu takový to přísloví, jestli jste to taky slyšeli. Je takový přísloví, že prý, když roste hodně hub, že bude válka, tak doufám, že tentokrát to tak nebude. To by totiž nebylo dobrý vůbec. Ježiš, a tamhle je další hřib, no to je na posrání. Přátelé, jestli můžete a máte chvilku, běžte normálně na houby. Roste to jako blázen. No a já jsem se vynořil za remízkem. A tohle se už je vlastně chvaleč, tak kde bydlím. Takhle skopečka. A ty kopce za ní, to jsou v podstatě Krkonoše, ale nenechme se mýlit. Ono to tady totiž nejsou Krkonoše, protože tamhle to, a respektive tadyhle to, co je jakoby za tím remízkem z druhé strany, jo, což vám ukážu tamhle kousek dál, tak jsou takzvaný jestřeví hory. Takže jestřeví hory budou myšpulenové působiště. Jestřeví hory, ty neznám vůbec, tam jsem prostě nebyla nikdy, tak uvidíme, co tam najdu. Protože je jasný, že tam půjdu. No a to jsou oni. To jsou ty jestřeví hory, o kterých mluvím. Takže tohle to jsou jestřeví hory. No tam někde je ten vodopád, který jsem teda nenašla, za to jsem našla to jezírko. No, tak já jsem dorazil do Chválče konečně zpátky domů. Teď musím vysypat tu šílenou nálož těch hub, protože někde ve zpětném klíče. To je jenom takový letní cyklový let, ani ono to z toho ani nechce vylézt, protože jsou moc velký, nebo ještě tam docela. Tohle byl jeden malý letní výlet, jenom tak tady po okolí. Jo. Asi tak se věci v Chválči mají, takže bych vám jdu na houby. A já jdu tady ještě teda nějak specifikovat ty houby. Musím mazat do Trutnova, nebo mi zavřou i v tom posraném oby a já budu úplně v prdeli. Ty vole, tě hubě, to je neskutečný. To je naprosto neskutečný. No a já jsem konečně doma. S pozdním večerem opět, jako po každé. Hele, a tady se úspěšně svítí, no to jsem taky dobrý dobytek teda. No nic. Tak jo. Kamarádi, já se s váma pro dnešek rozloučím z tohohle videa, mějte se moc hezky. Nechte se, nenechte se sfašizovat ani znacizovat, buďte svobodomyslní a hlavně zdraví. A hlavně se nenechte pro Boha nabodat tou globalistickou sračkou, že jo, to je jasný. A u dalšího videa se budu velmi brzy těšit. Naschledanou, vaše Mišpule. A málem bych zapomněla, jo.
světu mír a lidem svobodu. Jo?